dnešním zvráceném světě je touha po míru zločinem. Ani korunu na zbraně. Ty jsi šel dopředu tady. Smrt a zabíjení. My dnes stojíme na hraně. Nadmír a lásku není. Vláda chce válku. My chceme mít. My chceme mít. Máme šílence ve vládě. Stali jsme se koloní. Máme vojáka na hradě. Snad nás nezabijí. Ahoj, hoženice. Myslím, že bych vám teď měl dát vědět, nečekat a napsat vám to sám. Do registru nemusíte hledat, má jsem dobrý, že dva syny mám. Srdný víky, všechny boží tvory milovat. Nestaž se jen kazit nenávist,
žádné tvé cíle, čest či polina. Nedodoří do války. Zoufale tam stál postýlky, snad nemoc malých dětí překoná, až vyčerpání přervalo ty chvilky, ne, své syny vám nedám, své syny vám nedám. Musí pojít
Vidím ho. Vidím ho. Vidím ho. Vidím ho. Tak si čistou petlíku. Zraděná krajina zatvára oči, pravda je koupená, poslušně mlčí. Zloději tancují, schovaný v opere, valčíkom zakryjí, kto kolko zoberie. Za vlasti zradou stojí klpko hadou a cesty vedou do nejvyšších hradou. Z luxusnej mafie tak trochu spasie, stali sa vážení, zákonom strážení. Hrá, kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny. Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc klame a zakrýva zločiny. Kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny? Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc klame a zakrýva zločiny. Lietajú odmeny, steny sú ozveny, to sa to pije a naplno žije. Na úkor národa, na účet krajiny, len čo nás predajú, vrhnú sa na iných. Chce sa mi plakať a chce sa mi strieľať, mám záhradu plnú divokých zvierat, z nesmelých pánov. Vyrástli opice, národ má zaplatiť výsledok rovnice. Hrá, kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny? Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc klame a zakrýva zločiny. Hrá, kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny? Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc klame a zakrýva zločiny. Nás zrádzali, roky nás klamali, svedomie nehryzie, nikdy ho nemali. Pod svetlom kamery, čistý a s krídlami, za rohom zlodeji, spytý a špinavý. Nám stačí málo, len žiť v slušnej krajine, nech účet zaplatí ten, kto je na vine. Zákon je zákon, bolo by zdvorilé nedať si vlastnú zem ukradnúť gorile. Hrá, kto vlastne hrá tú špinavú hru s osudom ľudí a krajiny? Zlá pravda je zlá, to najvyššia moc klame a zakrýva zločiny. Láska! Konec zloby! Konec zloby! Konec nenávisti! Jenom láska! Jdeme mír! Thank you.
samozvaným válečníkům, přestaňte už dále žvanit, pokrytecky jednostranně. Najednou už nejste slepí, utrpení po staletí. Olej, oheň, já musím pít. Do očí se tím se klepí, na krví to nenávistí, všechny nevšichni jistí. Hranice. Hranice, já jsem tam dala od toho vzpomínky, není to pomalé? Můžeš, dobrý. Oh,
Pragu vepředu, jo? Raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva. Přátelé, kamarádi, jsme tu opět po měsíci a já děkuji všem, kdo jste opět přišli vyjádřit své přání, aby jsme žili v míru. Trošku teď odbočím, před několika dny nebo týdnem proběhla akce, kdy se na Hřípu sešli tisíce českých vlastenců a stovky vlajek. Myslíte si, že tam byla nějaká vlajka Evropské unie či vlajka Ukrajiny? Ne, byly tam jenom české vlajky, jako jsou v našem průvodu, protože my jsme Češi. Chtěl bych tady přivítat své dlouholeté kamarády z daleké Moravy, kteří jsou momentálně v Karlových Varech, který nás přišli podpořit, a jsem rád, že jsem se s nimi po letech potkal. Znovu se vrátím k tomu, čemu jsme se dnes sešli. Sešli jsme se opět za mír. Bohužel máme vládu, pro které je mír sprosté slovo, pro které jsme my, co chceme mír, takzvaní chcimíři a dezoláti. Pan slovenský premiér Fico, kterého jsem měl příležitost poslouchat po jeho návratu z Bruselu, prohlásil, že za celé jednání v Bruselu o zbraních a o penězích nepadlo ani jedno jediné slovo mír. Mír není sprosté slovo. Každý i špatný a nespravedlivý mír je lepší než jeden den nesmyslné války. A tím myslím válku na Ukrajině, tím myslím válku na Středním východě, tím myslím válku v Jemenu, v Etiopii a všude, kde se válčí. Kdo z těchto lidí tleská válce? Jsou to americké koncerny, kteří na těchto válkách vydělávají šílené peníze. Vyprázdnili jsme si sklady naší armády a teď budeme za neslýchané dolary kupovat něco, co vůbec nepotřebujeme. Naše ministryně obrany, bohužel, to není ministryně obrany, to je ministryně války, která pronáší každý den slova o tom, že bychom měli vystoupit z OSN či něco podobného, vůbec nechápu, jak žena může bubnovat do války. Tyto lidi, včetně těch jejich kolegů, kteří nás ženou do války a nejen nás, by zasloužili zavřít do blázince. Znovu říkám, jakýkoliv mír je lepší než jeden den války. Co máme říct těm mámám, ukrajinským, ruským, palestinským, izraelským, kteří budou plakávat své syny, své táty, své dědečky, už nikdy se nepomazlí s vnučkou, nikdy se nepomazlí s dcerou. Za to stojí ty vaše války. My to nechceme, my chceme mír. My chceme mír! A ještě bych chtěl vzkázat přes televizi Raptor, která děkuju, že opět si našla cestu do Karlových Varů a zprostředkuje celému národu a všem, kdo se o to zajímají, naše slova. Vyzývám naši vládu, vyzývám Evropskou unii, aby neprodleně a okamžitě začali jednat o míru. O míru, jakémkoliv míru, protože 10 let jednání o míru je lepší než jeden den války. Děkuji. Já
je to smutné, že náš Antonín Mynářský, tady hasič, evidentně hasiči jsou rozumní a normální lidé, který organizuje tady každý měsíc pochod za mír, má stokrát více rozumu než nějaká ministryně války Černochova. A to je ona žena, kde bychom to předpokládali. A Antonín je muž, my ještě teda pořád jedeme na ty dvě pohlaví. Myslím si, že nám stačí bohatě. Takže Antonín je normální muž a ona je to šílená ženská. Takže pryč od tady těchto lidí. Ještě bychom chtěli upozornit možná na jednu věc. My se vždycky potřebujeme stavět na něčí stranu. A proč zrovna na stranu USA, která jde jenom o to, aby měla z toho nějaký zisk, z čehokoliv. Kvůli toho se nám teď momentálně ničí ekonomicky Evropská unie. Evropská unie, která v roce 2012 dostala Nobelovu cenu míru, že jsme tady dokázali v Evropské unii udržet mír. Kdo na to, které bombardovalo Jugoslávii, za to se dneska dává Nobelova cena míru, za to, že se lidi mrzačí, že se jim ničí rodiny a že se pod nějakou záminkou, jakoukoliv vymyšlenou samozřejmě, ničí celé státy. A my jsme tady od toho, abychom na to upozornili, my, že ten mír opravdu chceme. My bychom si ho zasloužili, protože my tady ten pochod za mír děláme, tady Antonín Mynářský by si ho zasloužil, protože se rozhodnul, i kdyby tady byl jeden, tak prostě za ten mír bojovat bude. Já mu za to moc děkuju, protože na rozdíl od těch zločinců, kteří se nahoře rozhodujou za státy a chodí bombardovat nemocnice, školy, prostě civilní obyvatelstvo a jim to jedno, na které straně to je. Já nebudu podporovat ani jednu stranu. Já jsem jenom na jediné straně a ta strana je mír. A přeji si, pokud už jsme v té Evropské unii, ze které chci utéct co nejdříve odejít, protože kdo uteče v tomto případě, tak vyhraje. Z NATO je to úplně to samé v ledě modrém. Takže my, abychom jim ukázali, že třeba začít konečně jednat o míru, protože oni o tom míru vůbec nejednají. Oni jenom za naše peníze posílají zbraně a ty zbraně, které se poslaly na Ukrajinu, se zase pro změnu objevily ve Hamásu. A takovým způsobem se dneska pokračuje. Takže my zase na rozdíl od nich, my budeme volat, my chceme mír! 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 A přátelé, ještě než se vydáme na cestu zpátky k hlavní poště, kde si zaspíváme naši krásnou českou i slovenskou hymnu, tak bych předal slovo kamarádovi Bedřichovi Šmudlovi, který se se svým kolegou Martinem Prokopem bojovali zde v Karlových Varech a v celém širokém okolí za svobodu v době covid totality. Bedřich má pro vás jednu takovou na závěr této části našeho setkání, takovou hezkou básničku, on si ji tady dovolí ocitovat. Děkuji, Antoníne. Já protože ctím dvě pohlaví, tak jak říkala Lopi, tak jsem chlapec. A protože tohleto je báseň kluka, tak si dovolím za něj v tuto chvíli hovořit. Tuto báseň, kterou našim politikům věnovali matky, babičky, otcové, dědové a nejen děti z České republiky. Jmenuje se Hlas kluka. Vy dospělí nám říkáte, že nesmíme se prát. Sami však války vedete, v nich zemřel můj kamarád. Já toho kluka neznal, ale chtěl bych si s ním hrát. Vždyť každé dítě na světě je můj kamarád. Možná, že chtěl být pilotem, co všechny země spojí. Možná, že chtěl být lékařem, co rakovinu zhojí. Možná, že chtěl být hvězdářem, co vidí nebe stále čisté. Jedno je však jisté. Ten kluk chtěl žít! Zabraňte válkám, dospělí. Vy nesmíte se prát. Vy život dětem dáváte a nesmíte ho brát.
To je závěr básně do veřejného prostoru. Jí uvedl plukovník ve výslužbě profesor inženýr Bohumil Svoboda, doktor věd, ve svém otevřeném dopise naší bezdětné ministryni války. Děkuji. Děkuji, Petříkovi. A ještě bych připomněl, scházíme se zde každou první středu v měsíci. Každou první středu v měsíci houkají po celé zemi sirény. Na katastrofy, na válku. A my se každou středu v měsíci, první středu v měsíci, setkáváme v Karlových Varech u hlavní pošty, aby jsme pochodovali za mír a vyjádřili přání žít v míru. Děkuju vám, jdeme zpátky. A na mapách často mění tvar, z hlediska dějin se pak často stává. V Izraeli byl mír i byla pobjeda. V Izraeli byl mír i byla pobjeda. Vždycky. Vždycky bude pobjeda v Izraeli. Co se čára stala oponou, otočilo se bráhno. A ti, co překročí, tak zahynou. Byla to pak velká sláva, ploty bořily se s odvahou. Se západním světem vznikla brána a z kolen stáli jsme už na nohou. Otevřená jsou teď vrátka, kdo chce dovnitř, může taky ven. Z písmen EU zbyla jenom zkratka a stát za státem je tak popravil. Zůstaneme tam, kde jsme stanovili, věrní v boji,
věrní v utrpení, věrní až do hrobu. Vytrváme, až pozdravíme samostatnost národa svého. Oh, my God.
Banda 3, tak vyrazíme. Takže je tady nápad, že bychom udělali podzimní lampionkování pro děti, rodiče, prarodiče, prostě přátelé, všechny, co znáte, oslovte. Je tady nápad udělat to 11. listopadu o 3 hodin na náplavce, s tím, že si tam vyrobí dětičky lampionky, přinesli by si sklenice, zavařovačky, měli bychom tam i připomenutí takových těch tradic, co se týče svatého Martina a podobně. Já jsem vysá na husu. A do budky, a bude zajištěno. Všechno bude zajištěno do budky pro děti, i třeba pro rodiče, pro prarodiče. Takže kdo máte chuť, přijďte s námi 11.11. od 3 hodin na náplavce tvořit. Vemte sebou i nějaký bustíky, když bude možnost a budeme to mít dovolený od magistrátu, tak si tam je opečeme bustíky, jestli nějaký to polínko každý přinese a prostě si užijeme krásné sobotní odpoledne. Informace budou na sociálních sítích a samozřejmě i mezi náma, aby jsme si to řekli. A všem ostatním. Děkujem. Děkujem. Já si tam postavím stánek. Klidně. Já bych teda, když už dámy začaly pozývat, tak bych chtěla říct, že toho 11.11. tradiční rodina dělá po celé České republice pochody za tradiční rodinu, lampionové průvody. My jako ženy za život je podporujeme samozřejmě a jsem moc ráda, že se tady holky rozhodly, že udělají nějaký takový lampionový průvod s dětičkama. Takže pokud máte ještě šanci někde někoho oslovit, určitě říkejte a určitě rozsvítíme tu Českou republiku a za podporu tradiční rodiny. Děkuju. Rozsvítíme, ano. Ještě to zopakneme u pošty a můžeme zase pokračovat. Ten kousek půdy tu zem, co rodnou nazývám. Tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že čerství se z nás vytratil. Tam podělal se soudružnost, tam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá. Což morálku vlastenců napadl mor, slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen, proč zaobírat hlavu starostmi, co bojí. Mám snad jenom já na duši kámen, co mi se tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Jednoty, pokory, síly a rozumu, vládnoucí tělesa, kapsy své masky. Hledáme hodnoty ve slevách konzumu a zapranou ve třelci zbrojí svůj krasný. Až naše památky, hodně vzatnou, snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ.
pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiším, jsem se čít, tato prosba má dotiša. Zůstaň mým domovem, bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Zůstaň mým domovem, zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matko má. Moje srdce celý.
ať to hraje. Až se prach usadí, až se nadechneme zas, na duši pohladí mírotvorný silnej hlas. Nenechej nikdy víc loutky vládnout království. Vláda chce mír, vláda
Katý generál na tvůj sál už si pro tebe byl střetl mě světovou teď si na kolenou střeli nad hlavou píše zasmívají brzy to viděnou. Tak řekni, proč mám umřít, co jsem udělal jen proto, aby na tom někdo vydělal. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, na vině jsou, těla krmí žrádlem. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Co je dobré a zlé, musíš rozhodnout. Slova psychopatů prohlédnout. Žízen po násilí, absence svědomí, střed s realitou, pád do bezvědomí. Křičíme sami v sobě, keců bylo dost, jakou nám připravili skvělou budoucnost. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou, na vině jsou, děla krmí žráblem. Na vině jsou, na vině jsou, mají smlouvu s ďáblem. Na vině jsou. Hodnoty západní hrdě povyšují nad ostatní dobývání cizích území a drancování popravy otroků, ať jsou varováním. Dost bylo poroučení strachu mučení. Každý má právo na své sebeurčení. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou. Symboly nacistů se znovu objevují a vnuci poražených růžky vystrkují. Píseň vítěznou předčasně prospěvují, ale chci poučnou si brzy zopadují. Zdržte si retoriku vlády ubohou. Vojáci naše fronta, vlastní bratři jsou. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou, do boje jdou, děla krmí žráblem. Do boje jdou, do boje jdou, mají smlouvu s ďáblem. Do boje jdou. Oh, my God.
Chodíme od března. Od března.